Klardu! Pozor! Uvítá jedni zprava! Zpravo! Pojď! Vážená paní ministryně, vaše excelence, pane velvyslanče, páni generálové, dámy a pánové. Je mi velkou ctí, že vás dnes mohu přivítat zde, v prostorech náměstské posádky, v domově 22. základny vrtulníkového letecka Biskajská, na slavnostním ceremoniálu převzetí vrtulníku Viper Avenue. Vítám představitele Ministerstva obrany, Armády České republiky, příslušníky Armády Spojených států amerických, zástupce společnosti Bell a další hosty. Dnešní slavnostní nástup je pořádán u příležitosti oficiálního předání prvních vrtulníků do rukou náměstských pilotů. S
Součástí slavnostní ceremonie bude proslov ministryně obrany armády České republiky, náčelníka generálního štábu armády České republiky, dále pak symbolické rozloučení s vrtulníky řady MI-24, představení nového vrtulníku Viper a požehnání dobra posádkám nových vrtulníků. Po ukázce bude následovat tisková konference paní ministryně a náčelníka generálního štábu. Vážení hosté, nyní si dovoluji požádat o projev ministryni obrany paní Janu Černochovou. Děkuji, vážený pane předsedo Senátu, vážené kolegyně a kolegové z Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, vážený pane velvyslanče, vážení generálové, vojáci, vojákyně, vzácní hosté. Je mi velkou ctí vás zde přivítat při té dnešní slavnostní příležitosti, která je více než symbolická. Dnešním dnem armáda České republiky získává do užívání první dva nové bojové vrtulníky AH-1Z Viper, které pro naše vrtulníkové letectvo představují posun do 21. století. Je to konec éry bojových vrtulníků MI-24 sovětské provenience, které armádě sloužily neuvěřitelných téměř 45 let. Z hlediska současné bezpečnostní i geopolitické situace se na tento dlouho očekávaný přechod od sovětské techniky na západní platformy, tak jsme na něj čekali dlouho a je opravdu ten nejvyšší čas. Jde totiž samozřejmě nejenom o technologický pokrok, ale zejména o naši bezpečnost a o naši obranné schopnost. Ta do budoucna nemůže být materiálně závislá na rizikových zdrojích z východu. Klíčové je pro nás naopak to, aby naši vojáci drželi krok se spojeneckými armádami v rámci Severoatlantické aliance a disponovali technikou, která je kompatibilní v rámci aliance. Jedině tak může systém kolektivní obrany fungovat silný jako celek, což je nepochybně našem vlastním zájmu. Bitevníky Viper jsou jedny z nejmodernějších strojů na trhu. Jde o techniku, která je prověřená. Opakovaně se osvědčily ostré nasazení. Za velmi důležité pak vnímám i to, že s nákupem Viperu a Venomu získáváme prostřednictvím našeho státního podniku LOM Praha schopnost servisu a oprav těchto vrtulníků. To je samozřejmě výhodné, praktické a hlavně je to velmi důležité v případě nějaké krize pro naši bezpečnost. Jak ukazuje nejenom současný konflikt na Ukrajině, soběstačnost v oblasti oprav armádní techniky je pro každý stát životně důležitá a bez ní se neobejde. Buďme tedy rádi za naše státní podniky. Dnešnímu dni předcházel několik let trvající akviziční proces a následná realizace nákupu. Ráda bych proto poděkovala všem, kteří se na pořízení a zavedení nových vrtulníků pro naši armádu podíleli. I když to není v politice zcela běžné, chtěla bych velmi poděkovat i svému předchůdci, tehdejšímu ministru obrany Metnarovi, pod jehož vedením a za éry premiéra Babiše byla smlouva na nákup systému H1 s vládou Spojených států amerických uzavřena. I díky tomu jsme v loňském roce mohli na tento nákup navázat dojednáním daru dalších 8 starších vrtulníků Venom a Viper od Spojených států, díky čemuž jich nyní tedy budeme v tom cílovém stavu mít pro naše vzdušné síly až 20.
Víte, nehrálo roli, kdo byl v opozici a kdo byl v pozici. Důležitý je výsledek a to, že armáda bude vrtulníkem. Pevně doufám a věřím, že stejně zodpovědně přistoupí politická reprezentace jako celek i k nákupu nových supersoniků. S opuštěním každé staré techniky je samozřejmě spojená také určitá nostalgie. Mi-24 odvedly skvělou službu, a to i přesto, že sloužily déle, než si asi kdokoliv z nás přál. I když se s nimi dnes symbolicky rozloučíme, jejich příběh určitě nekončí. Všichni asi tušíme, že právě dnes mohou ještě najít uplatnění tam, kde je nyní potřeba jakékoliv techniky obraně. Právě tam směřuje už řadu měsíců naše pomoc a bude směřovat i nadále. Stejně tak dnešním dnem nekončí ani proces modernizace armády České republiky, ale řekla bych, že spíše nabírá na rychlosti. V posledním roce a půl jsme pro jeho úspěšné nastartování učinili celou řadu kroků. Od zajištění stabilního financování obrany a uzákonění 2% HDP přes uzavření smlouvy na nová bojová vozidla CV-90 až po vyjednávání o pořízení letounů 5. generace. Tam jsme v nějakém finále a někdy v říjnu, v řádech týdnů bychom to tedy měli představovat vládě a předsedům politických stran v našem parlamentu. Rovněž jsme zahájili negociace o nákupu nových tanků a další věci. Dlužíme to nejenom vám, vojákům, ale dlužíme to hlavně sami sobě. Chceme-li být silnou a bezpečnou zemí, chceme-li si udržet naši obranyschopnost a suverenitu, potřebujeme silnou armádu, která není podfinancovaná a která je spolehlivým partnerem našim spojencům. Závěrem bych ráda popřála příslušníkům 22. základny vrtulníkového letectva, aby jim nová technika dobře sloužila k plnění úkolů i získávání nových zkušeností a dovedností a aby se vždy a všichni vrátili na pevnou zem a domů. Děkuji vám za pozornost a je mi ctí, že dneska tady můžeme společně při této společenské události takto všichni být a těšit se z nové akvizice. Díky za pozornost. Paní ministrině, děkuji za vaše slova a žádám o projev náčelníka generálního štábu generálmajora Karla Řehku. Dávám tu degradaci pro mě. Vážený pane předsedo Senátu, vážení senátoři, poslanci, paní ministrině, kolegové vojáci, vzácní hosté, Mr. Ambassador, Your Excellency, dámy a pánové. Myslím si, že způsobící byla řečena. Já bych chtěl dodat, že jednak do náměště zavítám vždycky rád, protože je tady extrémně důležitá jednotka pro armádu České republiky. To je první věc. Druhá věc, měl jsem aspoň krátkou dobu možnost tady sloužit a o to raději se sem vracím. A hlavně dneska jsem tady obzvlášť rád, že to je příležitost, kterou tady máme. To znamená, že vidíme opravdu důležitý modernizační projekt v praxi a konečně se ty věci stávají a máme tady prostě na dokumenty, takže to jsem strašně rád. Dnešní situace ve světě a v Evropě není jednoduchá. Především díky stále agresivnějšímu, stále méně předvídatelnému chování Ruska a díky válce, agresivní válce Ruska na Ukrajině. Reaguje na to Aliance, reaguje na to západní společenství a reaguje na to i Česká republika. Reaguje na to ve své bezpečnostní politice a pro nás se z toho vyplývá pro armádu, že musíme ještě daleko větší důraz klást na bojeschopnost a vysokou míru připravenost. To je extrémně důležité, to je to, proč nás občané platí.
Vrtulník H1 je výrazný příspěvek do toho a je to velký posun ve schopnostech, ať už se jedná o senzoriku, o palebnou podporu, ale i třeba v oblasti logistiky, je to prostě velký krok. To je jedna věc, že modernizujeme, a druhá věc, že díky té situaci se taky daleko rychleji než dříve potřebujeme zbavovat závislosti na technice sovětské provedence. A to souvisí zase s dodávkou H1. Takže je to velký den pro armádu, já jsem za to nesmírně rád. Je také důležité poděkovat lidem, kteří se na tom podíleli, protože ono to tak možná nevypadá, ale to, že tady přistane nový vrtulník, není samo sebou a vyžaduje to spousty práce. Vyžaduje to taky politickou odvahu lidí, kteří to schvalují na politické úrovni, protože jsou ochotní do obrany investovat, ať už to byla minulá vláda, jak zmiňuje tady paní ministryně, nebo současná. Myslím si, že my jsme jako armáda uvědomujeme, že se do nás teď investuje. Jsme za to vděční našim občanům. Zároveň jsem si všiml a jsem rád, že tady můj předchůdce, generál Lopata. Ahoj, Aleši. A je potřeba říct, že to byl on a jeho tým, kteří rozpracovali tuto věc a kteří na tom odebřeli taky spoustu práce. Takže všem, kteří se na tom podíleli, od vrchu, od politické úrovně až dolů po posledního vojáka a technika výzek na výcviku, všem za to moc děkuji. My se tady samozřejmě nezasekneme, budeme modernizovat dál. Po vrtulnících následují další projekty, nová bojová vozidla pěchoty, děla, tanky a takhle bych mohl jmenovat prostě v každé oblasti armády České republiky. A to je důležité. Technika je důležitá, ale nejdůležitější jsou lidi, protože lidi obsluhují. Ale tady ty dvě nádoby jsou propojené. Myslím si, že i z tohohle pohledu je důležité, že tady konečně máme hmatatelné výsledky. Vojáci vidí, že se o tom jenom nemluví, ale že se ty věci dějí. A zároveň taky je to o tom, že potřebujeme nové kolegy a potřebujeme nové generace lidí v budoucnu, mladých lidí, kteří vyrostli na technologiích, kteří si s technologiemi rozumí. A myslím si, že moderní technika, ať už to jsou teďka vrtulníky H1 nebo jiné věci do budoucna, pokud k tomu dojde, tak ta úplně největší třešnička na dortu samozřejmě je letom páté generace, tak tohle to všechno napomůže a já věřím tomu, že napomůže i většímu zájmu armádu. Protože armáda je dobré místo pro mladého člověka, kde získá zkušenosti a kde nějakou ruku strávy. Takže ještě jednou to velký den. Všem děkuji za tu podporu armádě, všem, kteří se podíleli na tom zavedení a na tom, že se to vlastně stalo, že tady vrtulníky máme. Všem za to velmi děkuji. A ještě bych si dovolil, I would like to say a few words in English, hopefully I will be understandable. And I would like to thank very much to our American colleagues, both to Mr. Ambassador and diplomats, but also to our military counterparts. We really appreciate your long-term and lasting support to the Czech Army. We are grateful for it, and we believe we are stronger together, and thank you very much for your support. Thank you. Thank you all the program. Pane generále, děkuji za vaše vystoupení. Dámy a pánové, nyní zazní státní hymna a poté se symbolicky průletem rozloučíme s vrtulníky řady MI-24. Vrtulníky MI-24 v různých modernizacích odsloužily československém a českém letectvu úctyhodných 45 let. 22. základno! Pozor! Čelně! Thank you.
druhá základno. Mimo! Let! Bravo! Hajde!